Krásný den, knihomolky a knihomolové. Vítám vás u dalšího dílu našeho knižního typu. Dnes to není speciál, budu mít pro vás několik skvělých knížek, protože jich vychází desítky, stovky, ne-li tisíce, a tak jsme vybrali to nejlepší, co by vašemu knihomolskému oku nemělo uniknout. Tak jdeme na to. Jako první titul jsem zvolil Maminčina mazánka od autorky Sarah Flint. Je na něm velmi zajímavé, že Sarah Flint je pseudonym. Pseudonym autorky, která více než 3 desetiletí pracovala pro policii v Londýně. Tím pádem její příběhy jsou inspirovány jejími skutečnými zážitky. Je to fascinující příběh se velmi zajímavou hrdinkou a myslím si, že zaujme všechny milovníky dobrých thrillerů, krimi a obecně detektivek. A pokud můžu dát ještě jedno doporučení, tak si zaběhněte pro nového dobrodruha, který už bude určitě na prodejnách v moment, kdy uvidíte toto video, kde najdete s autorkou exkluzivní rozhovor. Snad nenosím dříví do lesa, v našem případě knížku do dobrého knihkupectví. Ale držím tu v ruce třetí díl série Asylum. Už podle obálky je vidět, že se jedná o horor. Autorka se už pomaličku stává legendou. Vydává Jota a vy všichni, kteří tuto sérii neznáte, ji rychle najděte v našich knihkupectvích, protože je úžasná. Film Postrniště Boss pomaličku přichází do kin. A jeho režisér Jan Svěrák o procesu jeho vzniku napsal moc pěknou knížku, která mě zaujala z několika důvodů. Tím, že ji píše režisér tohoto filmu, tak je trošičku jiná. Umí dokonale nalákat na ten film, ať už jste ho viděli, nebo se na něj teprve chystáte. Já po přečtení této knížky jsem dostal hroznou chuť ho vidět, abych to, co je tam popsáno, viděl v reálu, v tom finálním sestřihu. Zajímavé je, že v knížce najdete vložené storyboardy, půdorysy, takže je to zajímavý pohled na proces vzniku filmu. Knížka, která by ve vaší knihovně neměla chybět, protože je v mnoha ohledech unikátní. Do přehledu novinek se vždy snažím dát nějakou knížku, kterou pravděpodobně neznáte a možná byste ji v našich knihkupectvích přehlédli. Byť kreativní myšlení má krásnou obálku, mně se moc líbí, je to fantastické čtení. Mě ta knížka neuvěřitelně zaujala, protože je to téma, které mi připadá velmi, velmi důležité. Autorka se vás bude snažit naučit, jak použít umění a vůbec kreativitu v takových oborech, jako je ekonomie nebo vývoj, obecně technické obory, což je strašně důležité. Tuto tu knížku by si podle mě měl přečíst každý vysokoškolák, ať už studuje humanitní, umělecký nebo technický obor, anebo i středoškoláci, kteří uvažují o své vysoké škole, a nebo jejich rodiče, kterým bych to doporučil možná na prvním místě, kteří třeba neví, jakou školu by jich dítě mělo jít studovat, tato knížka vám možná plně změní pohled na svět. Je jen málo tuzemských autorů, kteří mají to štěstí, že za nimi stojí zástup nadšených fanoušků, kteří jsou hladoví po každé jejich novince. Naprosto zaslouženě mezi ně patří Vlastimil Vondruška. Mám tu novinku z edice Hříšní lidé království českého, Spoura Goliardů. Vy určitě Vlastimila Vondrušku znáte a knížku už máte doma. A pokud ne, tak to po shlédnutí tohoto videa rychle napravíte. V našich knižních typech vám často představují autory ze Spojených států, Velké Británie a mnoho tuzemských autorů. Ale nyní si uděláme takový malý exkurs do francouzské literatury, konkrétně k druhému nejprodávanějšímu francouzskému autorovi a jeho knížce Černé lekníny, která ho katapultovala nejen mezi hvězdy francouzské literatury, ale i hvězdy mezinárodní. Myslím si, že by to mohl být takový zajímavý exkurs do toho, jak Francouzi píší zajímavé detektivky, thrillery, mysteriózní příběhy. Je to velmi zajímavé čtení. Píše se rok 1896 a New York svírá děs. A co je na tom nejzajímavější? Šéfem newyorské policie je Theodore Roosevelt. Ano, ten Theodore Roosevelt, který se stane prezidentem Spojených států amerických. A náš Theo dává dohromady tým specialistů, kteří musí rozluštit velmi záhadnou vraždu. Zaujalo vás to? Když jsem si anotaci této knížky přečetl poprvé, také mě to velmi zaujalo. Autor Caleb Carr napsal už 10 románů, které jsou takovým zajímavým mixem historických thrillerů, detektivek a určitě se vám budou líbit. Takže šáhněte po Psychiatrovi nebo po tisících dalších skvělých knížek,
které najdete v našich dobrých knihkupectvích. Mějte se fajn. Lova.